Tak další disciplína jsou i klik spor. Cvičit budete tady v tomto prostoru, jenom vaše poloha těla hlavou k té žebřině, chodidlama k těm cedulím. Zahájíte tím, že si lehnete na zem, chodidla si dáte vedle sebe, hřbet rukou si dáte pod ramena, prsty směřují dopředu a během celého cvičení budete mít položené dlaně na zemi. Tím se vyřeší problém s lokty. Jakmile dáte lokty do strany, zvednou se vám dlaně z země. Takže po vás budu vyžadovat lokty během celého cvičení podél trupu. Někdo tomu říká tricepsové kliky. Tady si bez povelu přejdete do vzporu. Tady vám zavelím připravit pozor start a cvičíte. Cvičíte 30 vteřin. Limit pro první věkovou kategorii je 19 správně provedených cviků, pro druhou 16 správně provedených cviků. Zase budu počítat nahlas, takže budete vědět, na čem se tady sebeví chyba. Na tu chybu vás upozorním, zase přestávám počítat. Jakmile se vrátíte do správného provedení toho cviku, samozřejmě v tom počítání pokračuju dál. Chyby, které by se tady mohly objevit. Jak jsem říkal, ty dlaně na zemi. Někdy se stává, že uchazeči dávají lokty do strany, zvednou dlaně z země a pak to maskují palcema. Jsem od vás kousíček, takže to opravdu vidím, takže udržet dlaně na zemi. Mohlo by se stát, že se vám trošku rozjedou dlaně od sebe, takže neudržíte šíři ramen, chodidla se vám rozjedou, vytrčíte jíždě. Není povoleno odrážet se stehnama ani břichem od země, takže opravdu udržet tělo v jedné rovině a jediný dotek je hrudním košem na hřbet mé ruky. Není povoleno dělat kliky tak, že uděláte vzpor přes jednu paži, pak přes druhou, takže oboma pažema najednou a propínat lokty. Pokud jste řádně rozcvičeni, nemůže dojít k žádnému poškození kloubních jamek ani vazy v tom loktě. Na zemi bude ležet moje ruka, vaším hrudním košem, v tom kliku se budete dotýkat hřbetu té ruky.